Dobrý večer. Už jsme mluvili o tom, že dneska bylo chladno, pofukoval i čerstvý vítr, mraky a ani teploty trochu nepřipomínaly fakt, že začíná i zítra léto podle astronomů. V 18 hodin a 38 minut nastává letní slunovrat. Na severním polárním kruhu se slunce jen dotkne horizontu, aniž by zapadlo. Za polárním kruhem vrcholí polární den. U nás jeden vůbec nejdelší v celém roce. Trvá přesně 16 hodin, 23 minut a 6 vteřin. Pondělní den bude za stejných meteorologických podmínek od 3 až 4 vteřiny kratší. No a pak už se dny začnou zkracovat rychleji za měsíc o 39 minut a 21. srpna bude oproti zítřku den kratší o 2 hodiny a skoro čtvrt další hodiny. Právě doba kolem letního slunovratu, to je ideální čas pro pozorování takzvaných nočních svítících oblaků. Na rozdíl od normálních mraků leží mnohem výš, asi 80 km nad zemí. A slunce v době slunovratu je osvětluje i v noci, tedy v době, kdy už je dávno za horizontem. Slunce v hlavní roli ještě jednou, tentokrát jako jediný zdroj energie pro Solar Impulse 2. Je to už 3 týdny, co sluncem poháněné letadlo nouzově přistálo na cestě z Číny na Havaj v Japonsku. Tam pořád čeká na slunečné počasí. Bez něj přes Pacifik nemůže. Zpátky ale do chladné střední Evropy. Při pohledu na dnešní teploty si možná vzpomenete na letošní rekordně teplý 10. leden. To se teploty dostaly skoro k 17 stupňům Celsia. No a tady jsou konkrétní hodnoty. Vůbec nejteplejší byl Ústecký Vaňov. V České Lípě byla naměřena nejvyšší dosavadní lednová teplota a na dvou místech padly i rekordy ve stoletých řadách. Dneska sice bylo o trochu tepleji, ale v zásadě se dá říct, že teploty 20. června a 10. ledna se lišily jen o desetiny a byly tedy řádově srovnatelné. U nás na horách přes den bylo kolem 5 stupňů, na hřebenech Alp, ale v noci napadl sníh. Tohle je pohled k jihu z nejvyššího místa známé Grossglocknerstraße. Někde celodenní mráz vydržel, tady se teploty odpoledne dostaly podobně jako u nás na hodnoty kolem 5 stupňů. Celsia. Teď ještě měsíční výhled. Příští týden bude o trochu chladněji než obvykle. Na začátku prázdnin se teploty v průměru vrátí k normálu, ale zdá se, že budou hodně rozkolísané. Pršet bude o trochu méně, než je v tomto období obvykle. No a teď už mířím za vašimi obrázky. Ranní východ slunce, to bylo jedno z témat, které jste zachycovali velmi často. Přes den byly ale velmi typické přehánky, které se objevovaly prakticky na většině míst Česka. No a v souvislosti s nimi se pak objevily i duhy. Tahle je dvojitá, nahoře můžete sledovat ještě nad ní další oblouk. V souvislosti s intenzivními přehánkami v Beskydech i malé krupky, no a takhle to vypadalo, když se dešťové kapky usadily na srsti psa. No a tohle už jsou přehánky na odrazech z meteorologických radarů. Vidíte, že postupně ty přehánky slábnou. Zítra by se znovu u nás mohly objevit, ale bude tam taková ta typická noční pauza, kdy jich přeci jenom bude o něco míň. Příliv chladného vzduchu od severozápadu sice dál pokračuje, ale bude nepatrně slábnou, takže můžeme počítat s tím, že teploty se zítra dostanou asi o 2 stupně Celsia výš, než tomu bylo dneska. No a potom se k nám bude přibližovat od severozápadu další frontální systém, který přinese ochlazení třeba v úterý, kde budou teploty srovnatelné s tím, jak bylo dneska. Tady už detailní numerický model je vidět, že i zítra nás čeká ta zmiňovaná hodně proměnlivá oblačnost s přehánkami. Ráno jich bude málo, s odpoledními hodinami jich potom bude v Česku přibývat. Biometeorologická zátěž zůstává na jedničce, no a v nejdelší den slunce vychází ve 4 hodiny a 51 minut a zapadá 13 minut po 21. hodině na 50. rovnoběžce. V 15. poledníku. Tohle je noc, ráno velmi chladno, 9 až 5 stupňů Celsia, přehánky postupně už jen ojedinělé a místy může být i polojasno. Přes den ale z toho polojasna znovu čekejme převládající oblačno, přechodně i zataženo, k tomu na většině míst přehánky a teploty 15 až 19, na jihovýchodě až 21 stupňů. V pondělí ještě až k 23 stupňům Celsia na východě, ale od západu bude deště znovu přibývat postupně až na zataženo. To by mělo převládat v úterý a někde bude déšť i trvalejší, teploty jen mezi 14 až 18 stupně Celsia, no a pak už se konečně počasí změní, bude se k nám dostávat teplý vzduch a odpolední teploty se dostanou postupně i k letním hodnotám. Přehánky se pak ve druhé polovině týdne budou vyskytovat spíš jen výjimečně, víc jich čekáme pravděpodobně o víkendu a to už budou teploty letní kolem 25 stupňů Celsia. To nejpodstatnější ze zítřka, teploty 15 až 19, na jihovýchodě až 21 stupňů. Teď už události.